Na svém posledním letošním zasedání hlasovali vsetínští zastupitelé mimo jiné také o rozdělení tzv. Kulturních grantů. Hlasování bylo jednotné, opozice i koalice zvedla pro návrh ruku společně. Byl jsem rád, protože v podstatě diskuze se strhla u všech oblastí sociálu i sportu, nicméně u kultury bylo jednomyslně odhlasováno, takže jsem rád a jsem taky rád za to, že finanční prostředky na kulturu zůstaly stejné a že se z úsporných opatření nesnižovaly. V grantovém schématu podpory kultury v Setínské radnice se rozdělovaly necelé 3 miliony korun, stejně jako v minulém roce. Ucházelo se o ně celkem 16 žadatelů, o jednoho víc než v roce minulém. Všechny neziskovky dostaly v podstatě stejnou částku jako loni, nicméně z úsporných opatření, ty, které dostávají více než 200 tisíc, byly lehce zkráceny. A peníze se tímto způsobem dostaly na všechny žadatele. Další letošní dobrou zprávou pro oblast kultury je, že peníze z grantů přijdou organizátorům akcí na začátku roku 2021. Celý tento grantový systém i v sociálu, i ve sportu byl urychlen tak, aby všichni věděli co nejdříve na začátku kalendářního roku, jak na tom budou.